Klub seniorů Přístav ve spolupráci s městem Bučovice a správou státního zámku uspořádal v neděli 17. června od 14 hodin na nádvoří zámecké Kloboukové odpoledne. Akce se uskutečnila v rámci oslav 100. výročí založení republiky a tomu odpovídal i program. Diváci zhlédli dvě přehlídky dobových šatů a klobouků a jako bonus přehlídku dobových plavek. V doprovodném programu mohli hlasovat v soutěži o nejhezčí studentský klobouk, vyplnit kloboukový kvíz, vyrobit si origami v podobě samurajského klobouku, občerstvit se v zámecké kavárně nebo se nechat stylově vyfotografovat. Ozdobou odpoledne byli nejen manželé Kríglovi na dobových bicyklech, ale i všechny stylově oblečené dámy a pánové v klobouku. Prezentujeme historické cyklisty. Rádi se zúčastňujeme akcí, které oni pořádají po celé republice. Kromě toho se zúčastňujeme takových akcí, jako je třeba Lázeňská sezóna, když se otvírá Lubačovice, Lednice, Litomyšl a jiné po celé republice. Včera v noci jsme se vrátili o 11:30 z Nového Města na Moravě, kde se slavilo 19. výročí příjezdu Tomáše Garrigue Masaryka. A takových akcí je po republice tolik, že bych to ani nespočítal, téměř každý týden jsme někde jinde. Kola máme z 30. let, 34. léta, asi je to obojí. Pánské kolo je z Bolejovka Brno, což je nejfrekventovanější bicykl té doby. A jak vidíte, tak přežil dodnes. Mnozí ho máte někteří na půdě, někteří na něm dokonce jezdíte. Mnozí jste ho dali samozřejmě do šrotu, protože už se tam nelíbil a chtěli jste novější a lepší. Ale my si myslíme, že ty staré věci jsou pěkné a mají duši. Dámské kolo je Presto, německé, vypadá, že je nové, ale není nové, je opravdu z toho 34. roku. To jsme trošku poléčili, aby se nám líbilo, a nejenom lábám nám, ale i vám a všem ostatním. Takže asi tak. A Flašinet, to je věc, která mnozí víte, že to byla záležitost válečných veteránů, kteří si po válce, kteří nemohli pracovat, chyběla jim ruka noha, tak obecní úřad jim propůjčil takové zařízení. Oni si tím de facto přivydělávali po jednotlivých dědinách, seděli na schodech někde u kostela, v hospody vyhrávali, takže si tím vlastně přilepšili k životu. Jsou tu mezi vámi krásné dámy, ozdoby z mašly a loužky, zdobí klobouky, pály oděvné, krásně sladěné. Za 11. ozdobte klobouk stužkou, peřím květinou, obdivné pohledy vás neminou. Ve kterým se ženil můj dědeček profesor Josef Křivěk.